Po ránu vyjíždíme do práce na kole. Tadyhle musíme bohužel do obrácené jednosměrky, protože úřad městské části Prahy 6 nám nepovolil průjezd obrácenou jednosměrkou. Jinak bychom ovšem museli po frekventované ulici Na Pískách, kde je velká zácpa na světě. A taky tu není průh pro cyklisty. Tady se naše cesta do práce na kole začíná komplikovat. Staví se zde metro, a tak jsou tu četné objížďky. Objížďky jsou vyznačené jako únikový východ a jsou nepříznivé pro cyklisty. Chodí tam také spousta chodců. Projet mezi nimi není vůbec jednoduché. Cyklostezka pokračuje staveništěm. A tady začínají její nejzajímavější pasáže. Někde je vyloženě úzká. Také se na ní dost často pracuje. Jinde cyklostezka prochází podle místních points of interest. Staví se všude, prostě bude to metro. Takže někde prostě končí. A musí se to dělat. Není to tu jednoduché ani pro auta. Naštěstí už je tento krizový bod za mnou. A můžu pokračovat dále po cyklostezce. Zpátky na Evropské. Ale potřebuju se dostat na Evropské. Zpátky budu na Evropské. Teď už pracuji. Musím počkat na první okamžik. Auto tu jezdí, ale dost rychle. Za ním, to je ono. Přecházení ale není moc jednoduché. Jezdí to auto už rychle. A musím mezi náklady a sednout. Hurá, už jsem tady. Konečně v práci. Nebyla to dlouhá cesta. Ale adrenalinu jsme si užili až dost. A neobešlo se to ani bez drobného zranění.